Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme opět Laru. Tak, Laru natáčíme hned zase ten den, co jsem natáčela poslední den, protože mám teď večer klid a tak dále. A nejsem unavená, což se divím, protože po dnešním dnu bych asi měla být unavená, ale s překvapením nejsem. Takže jsem se rozhodla, že si přetočím nějaký díly. Nevím, jak dlouho mi ta energie vystačí a jak dlouho tady bude klid, takže uvidíme. Už jenom z toho, že zase pes se evidentně rozhodl tady cestovat, tak jsem zvědala, jak dlouho vydrží mě v pokoji, než se začne štěkat. Myslím si, že více jak 2 minuty to nebude, takže se když tak omlouvám za štěknutí. No, to bylo rychlý. A military patch for Trinity soldiers. Aside from the design, there's no identifying tags. They keep themselves hidden, even from the... Jinak ano, opravdu ten Konstantin a Anna jsou bratři, teda co? Jsou sourozenci, takže... Je takhle, aha, okej, okay. Dřív jsem byla zmačka zvyklá na... Můžu teda jako i na druhou stranu točit? Ne, dá se jenom na jednu stranu. Asi. Okej, okay, jako... Nevím, co dělám upřímně, asi to dělám špatně. Takhle, že? A teď si to přitáhnu. Ano, no jasné. To jsou pro mě nový mechaniky, to já to neznám. Akorát... No, dobrý. Jaká stará klika, what the fuck? No, dobrý. Tak, ok, dobře. Dělali jsme to, co Lara chtěla. To je asi důležitý. Tak, jdem na to. Ježišmarjo. Jdem střílet už takhle rychle, jo. Já jsem upřímně chtěla streamovat. Já jsem si chtěla streamovat, že projdeme ty věci, které jsme... Přivři ho tam, pojď. Au, ručička. Jasný, jasný. Bum. Ještě něco? Bum. Útočná puška, to je taky moje oblíbená zbraň. Tak jdem na to. Šup. Super. Já jsem chtěla streamovat to, že projdu ty věci, které jsme... Jasně, já teď umřu, rozumím. Které jsme jako prošli rychle, takže... Bych si to prošla, nicméně mi došlo, že jsem v bodu, kdy to nešlo, že jo? Protože jsme tady v tom, kdy zdrháme. A nemám tady žádný kemp, kterým by se mohla přesunout. A abych nepokračovala ve hře, tak to musím, že ho natačit. Naštěstí říkám, je tady klid, takže bylo to možnost, hej. It's not funny, akorát s tady tou zbraní se mi špatně dávají headshoty. Tak. Což mě na Laře prostě baví, dávat headshoty. Pač tady je to fakt jednoduchý. Například mi to tak a... Choď pryč. Tak, já doufám, že jsme to nepotřebovali, ale doufám, že... Určitě ne. Tak. Let's go. Aha, počkej, vydrž. Ochu, vydrž, vydrž, vydrž. Já si trošičku tady o to běhnu. Tak pančic, moc mířím na tu hlavu. Dobrý. Bum. Tak. That's me. Profesionál Lady. Tak, vyberem je a jdem na to. What do we have here? To jsme mohli odpálit. Sakra, to mi nedošlo. Já úplně zapomínám na takyhle věci, které by se daly dost dobře využít, ale prostě já jsem úplně mimo. A zapomínám to využívat, což je prostě špatně. Hm. Ok, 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 to se asi stát mělo, dobrý. To vypadá jako miniatura, budeme mít miniaturu, hippy. Spousta. O ne. Buď mi to hodíme do hlavy, nebo do toho dáme něco. Výbušninu. Ok. Dobře. Házíme, ok. Bum. Dobře. To je mi jasný, že využívat nebudu, ale zkusíme to, dobře. Pať, bum. Počkej, teď se zvedne a... Hej, to mělo bouchnout. Už to nebouchlo. Fajn. Starý dobrý headshot to zachrání. Já upřímně tady ty věci fakt nevyužívám. Můžu ji sebrat znovu, když takhle nebouchlo? Můžu. Můžu to přepnout? Můžu. Nice. Kde je můj ten? Tady. Mě vadí, že to nejde přesouvat kolečkem myši. Když to musíte přepínat nahoře. Jako, má to většina her, to OK, ale... prostě vadí mi to. Tak jo. Jdeme.
Ne. Chceš říct tajemství? Lara neumírá. Víte, jak je Legends Never Die, tak Lara Never Die. Jak to, že to nebouchne prostě? Já chci, aby to bouchlo. Mám něco zmáčknout? Já nevím. To neboucha. Ježiš, já jsem úplně... Kamo, jsem střelila 4 náboje, jsem totálně vedla! Pojď sem. Sem, pojď. Hlavu. Dobře. Asi ne. Teď. No si počká, ten se dočká. Jako, já nevím, proč to nebouchá, to jako do toho musím střelit, nebo? To mi nerozumím. Nevadí, snad. Já nevím, prostě zkusíme do toho střelit, prostě. Neskusíme, já to hodím totiž úplně někam vedle. Nevím, já a bomby prostě, ni. Tak, tady máme ten šperhák. Uvidíme, co v tom bude. Já nevím, jestli v tom může být něco zajímavého, nebo v tom jsou jenom prostě zkušenostní body. Netuším vůbec. Ale tak vždycky máme dobrý pocit z toho, když něco otevřeme, že? As we push deeper into the valley, I find myself staring at the ruins and pondering my own mortality. These structures have been here for ages, waiting for this moment. I can feel their anticipation. The stone itself wants us to succeed. Jasně, určitě s tím bude Konstantin, to ví, že jo. Počkej, ne, já jsem chtěla zničit ten notebook. Pojď sem. No tak. Já tam dostřelím. Nedostřelím. Já jsem nevěděla, že tam spadnu. Ne. To byla ta výzva, že jo. Dohá je. Mapa aktualizovaná, to mě je úplně jedno. To prkvačic. Ok, tak takyhle věci mě dokážu naštvat. Já jsem nevěděla, že tam spadnu. Come on, já jsem zrovna chtěla vytáhnout zbraň. To mě štve. Jacob? Is that you, Jacob? Lara, be careful. They're everywhere. You'll run into some trouble. There he is! Take him out! Damn it! Shit! Ok, zahřej se, Laro, radši. For the first time in weeks, things are becoming clear. I know. There's something hidden here. The Soviets came looking for it too. And now Trinity and Anna. Anna. God. Já jí nevěřila od začátku. All this time. Did she watch Dad as well? I've got to keep moving. Find Jacob and join his people. If I can prove myself to them, maybe he will tell me more about this place. Mazaný bojovník. Rychlejší výroba. To mě nezajímá. Mně se líbí tady to, že máte víc bodů. Barabím, barabum. Já mám 2 dostupné body, excuse me. Ok, tak to se načítá nějak moc rychle, ne? Tiché zabitky, automaticky sebrány suroviny. Neškodní, blablabla. Výbušniny, to mě nezajímá. Dobře. Něco jsme se tím odkryli, tak proč ne? Tiché doražení a rychlejší zabijen, proto brdovní silnou. Systém F, jasný. Po skocích, opuštění, rostoškem, blablabla. Rychlý léčitel, to mě asi taky úplně nebere. Během plížení, natožení, dva šípy současně na různý. Dva šípy naraz, já to nevím. Oko smrti. Když je zaměřená hlava nepřítele, objeví se indikátor oko hlavy. To je hezký, akorát já to zvládám i bez toho, takže to je možná asi promarněný ten. Teď to taky něco odkrylo, to víš, jo. Blablabla. Větší munice, aha. Výbušnina, to mě nezajímá, to tak. Tak pojďme možná do toho. Bude dobrý. Tak. Decid. Teď ještě nějaký inventář, blablabla. Munice, výbava. Já tohle to nějak tomu
Nějak toto mě nebere, tady ta část neholduju. Asi bych to neměla ani otevírat, protože nevím, nic mi to neříká. Můžu vylepšit zbraň. Zlatý tesák. Pretty good, I guess. Nevím, necháme se tady tu třeba. Si kupnu, jestli nemůžu vylepšit něco u luku. Ne, nemůžu. To je pak nuda, ale. Poškození zpětný ráz. Tady by zpětný ráz docela dost. Potřebovalo vylepšení trošičku. Není tady nic, takže nic. Potřebuji vylepšit teda to poškození. That's it. Tak jo. V tom případě máme hotovo a můžeme zase pokračovat. To byla taková reklamní přestávka. Fuj, co pak tady máme? Můžeme tady těžití zase, klasika. Jdem na to, trénit to. Chudá Klara zase nemá žádnou bundu, že jo, takže mrzne. Ale líbí se mi to, že to ta hra tak jako snímá, víš, že fakt jako prostě se drží a že jako mrzne. Tady otevřeme a půjdou po nás. Teď vlazem a už ji slyším, už jdou určitě. No jo. To bylo nečekané, že? Kamo, já si musím říct svůj lik, jasně, svůj luk. Protože... Skip pěkně. Jak gun, tady jsem. Sundat toho nahoře, ale... Nebo tohodle, tak. Bum. A bude. Pojď sem, malou pistolku mám taky ráda. Bum. Tak. Víš, vlastně, co jsme o jednu přišli? Jestli mi bude chybět fakt ta jedna, tak dostanu stack na konci. Protože to by bylo fakt takový na prd. Okej, okay, to vidím na luk. Bum. Ne, Lara nepůjde dolů, to vůbec na to absolutně zapomeň. Tak. To dám. Ty jsi už jediný, je, to mě mrzí. Si říkám, že Lara drží nějak dlouho ten luk. Tak. Jdem na to. Ne, nechte mě dýchat. Budem kamarádi, co mi na to? Hrubé obětí. Tak se můvni do pozice, běž, šup. Dělej, co musíš. Pojď, ty střeli do toho výbušného, podbouchnu nás taky, kámo. Tak. Ne! Já jsem idiot, nevadí. Vynahradíme si to. Ne, bosík, no jo. She's alone. Ty vůbec netušíš, co Lara dokáže, když je sama. Vůbec nemáš ponětí. Kámo, ta holka vás teď kropí lukem, jo? Doslova, dvě holky vás teď rozsekávají. S lukem. Boom. Počkej. Okej. Přesně tohle se stane, když začnu si moc věřit. Sekni ho. Šup. No je. Dej mu, Loro. Tak. Počkej, mě se to buguje. Vydrž. Přepínání. Tak. Achievement, to mě ne... Kamo, fakt jako zrovna reloaduju, jo? Jako fakt. Dobrý. Co potřebuji vylečit? Vem si. Jak Ronido. Sám je tady chlapec. Toho využijem, ale potřebuju ho. Dobrý pozici. To byla sice hlava, ale on měl helmu, šmejt. Super. Odstřelil mu všechno brnění. Jo, skvělý nápad. Tak. Ten generátor, s tím taky můžu něco udělat, ne? Jo, to může odbouchnout vlastně, to už jsme zkoušeli minule. Ano, Natko, správně. Tak jsme si to připomněli. Ještě jsem se nedala damage. Že mi to došlo díky tomu, že jsem reloadovala. Já vždycky můžu vlastně odbouchnout. A já na takovýhle věci strašně zapomínám. Prostě trdlo, no. Tak, co pak to tu máme? Náboje. Bank.
Okej. Ještě dva můžu najít, jo. Jeden jsme propásli, to víme, protože Natka je idiot a stoupla do posti, která jí schodila na zem. To sice ano, já jsem mohla je schodit, že jo. Jsem blbou, já jsem mohla udělat tohle. A schodit je, že jo. No jasný, tady to šlo projít úplně jednoduše, ježiš, já jsem blbou. Prostě klasika, no. To bych nebyla já, kdyby to nebyl takovýhle fail. Tak jdem na to. To by to chtělo nějaký plíženíčko, ne? Ne? Tak já si vyrobím šípy. A bude. Šípů není nikdy dost. Plno, dobře. Teď už je možná dost, ale... pro Laru, jo? Protože to neunese, ale jinak šípů není nikdy dost. Bum. Ještě jeden. Můžeme najít. Když se dělíme do valí, feel reassured that this is the work I was chosen to perform. Moje jízvy svrbí senzaci, to je zajímavá věta. Reminder of my higher purpose, of my singular position in this higher purpose. I was a child. Okay. Moje jízvy svrbí, jo, what the fuck? Excuse me? Tak už udělal práci někdo za mě, to je nuda, Jacobe. Jseš to ty? Jacob? I think I'm close to the train yard. Myslím, že už tady byl, víš? Oh, je, on má problémy, pojďme ho zachránit. Trinity, můj zvláštní znak. Tak ho pojďme pomoct. Tak depresivní, jo? OK. No ne, já jsem teď úplně nedávala pozor, kde to bylo, ten zvuk, ale nevadí. Tak, pojď. Neboj, Laro, my se zahřejeme nějak, určitě vydrž jenom. Tam nemůžu těšit, ne? Vidíte to, jak se to leskne? No jo. Vidím. Tak. Tak jo, Jacobe, já to říkala. Tam bojuje s někým, ale... Come on, neber si všechnu slavu pro sebe, jo? Tak to nefunguje, Lara je ta sláva, okej? Okay? Co ti trvalo tak dlouho, prosím? Dobře, fajn. Chceš jít cáknout, co? Vidíš? Tak správně, děkuji. Já už utíkáme, naše klasika larovská. Utíkej, utíkej, honí tě bouchátko, divoký, divoký. No je. Prostě nás zabijte, lul. Ne. To by byla Lara, prosím, kámo. Přežij v mrazivé vodě. Tak tohle je můj nejhorší strach. VTF, co tady mám jako dělat? Tohle je můj nejhorší strach. Ne, nevcouvej, Laro. Já ne, jak se plave. Nevím, prostě poplaveme rovně. Pojď, Laro. Jdeme. Fakt, jako, skončit takovýhle situaci, že jste pod vodou. Teď se snažíte vyplovat a nahoře je led, přes který se nedokážete dostat nahoru, jakože ven, odsud. To je moje nejhorší představa. Fakt, takhle bych, to je, nechtěla bych takhle umřít. Ty krása. Už bych se utopila, já už bych tam plavala. To je šílený tohleto. Ach jo, Laro, ty to vždycky tak schytáš. Kde je Jacob? Co ti tak trvá, Jacobe? No? Kdo je teď pomalej sráč, co? Oho, oni si nedají pokoj. Ne, to by nebyla ta sranda, že jo. Jdeme. Si líbí, jak se Lara jako vždycky strašně rychle otrká. No tak ona nemá moc na výběr, že? Mezi námi. Neboj se toho.
Aspoň to zmákne, Blaro, neboj se. Dobře, dobrý, dobrý, skočila jsem jen tak tak. Nevím, kde je Jacob, ale on se tam určitě někde objeví. Teď nevím, jestli tady troubí venku, anebo jestli to troubí ve hře. Jestli to troubí tady, tak se omlouvám. Počkej, do vody asi ne, že jo? Tam už jsme byli, tam už znova nechcem. Komety jsou tak levý ve střílení jako já. Takže, oh ne, Laro, ne, Laro! Come on, can you stop it that? Nedělej to, Laro, prosím. Oh ne. Daddy. Daddy je opilej trošku. Ne. Aha. You kidding, right? Jacob, že? Aha, já jsem myslel, že on tam leží opilý a on tam byl zabitý. Komo. Would you have left me? I'd have thought about it. Jo, jasně, Laro. Ale je to Lara, tak určitě. So what makes you risk so much to come here? The divine source. I know what you're looking for. Chytrý kluk. But I want to know why. No, kvůli tatínkovi, asi. It was just my father and I. He was an archaeologist too. In his last years, he was obsessed with myths about immortality. Of course, no one believed him, including me. Our last conversation was a fight. He took his own life. I thought I'd come to terms with it. On, já jsem si myslel, že zabil Trinity, ne? And I saw something. That I thought. Ten byl otevřen do oknu, že ho zabil sniper. It changed everything. No. I realized my father was right. He died alone and broken. But he died for something. So you believe the divine source is real? I honestly don't know. But if there is any truth to it, I have to find out. It needs to be researched and studied. It could make a difference to the world. It's not something to be hidden away. A difference is not always for the best. Would you wish Trinity to have the secret to immortality? Of course not. Then I would ask you not to abandon your quest, but to alter. Když ho najde ona a bude ho studovat, tak to přece snadněji získají spát, jakože ta Trinity. Constantine and Trinity. Then after that's done. And you leave our valley untouched. But knowing that you've done the right thing. No. I'm sorry. I can't do that. Can't. Or won't. No. I'll fight Trinity with you, but my goal remains the same. If I give up now, you'd feel like you'd be letting him down. Not just him. I need answers, Jacob. I need to understand. You're leaving. Right now, my concern is for my village. It's over the mountain pass. A day's journey on foot. But there may be a faster way through the old copper mine. You rest. I'll be back soon. No, myslím si, že dřív dojde za tebou, kámo.
Zase sama. Dostaň se dolů na meč. Čeká pro tebe nové dobrodružství. Díky za nám. Či jsou nám označeny za naše myslické. OK. Jacob, are you there? Damn it. Where is he? Tak, co pak to tu máme? Jasný. Mise. Narušená na pile, to je zase nějaká vedlejší aktivní úkol, bedna. Jo, tady jsme byli spolu, ten mi chybí něco. Sibiř. A tam bych se mohla vrátit, myslím, že teoreticky i. Dokonce. A sem bych se potřeba vrátit, myslím. Jo. Pro tu blbou relikvi. A jednu hrobku tam nemám. Teda nevím, kde sice je, ale... Možná, jo, takhle. Ona je tady, ale my jsme ji nedokončili, chápu. Upřímně jako najít lék o nesmrtelnosti, za mě to hloupost, protože já se držím pravidlem, že všechno má jednou skončit. Všechno jednou končí, což je prostě pravdivý a tak to má být. A upřímně za mě, abych lék nesmrtelnosti nechtěla. Mě by to tady nebavilo. Být na vždycky. A tak, protože já jsem no lifer, že jo, ale... Tak, co pak tu máme? Dáme si bodík. Zase sama, no? Jacob's gone ahead. There's something about him that I can't quite put my finger on. It's strange, but almost comforting. Like I could tell him anything, and it wouldn't faze him. I sense no judgment from him. Yet, at the same time, he's hard to read. My instincts tell me he's a good man. He saved my life. I think I can trust him, at least for now. But I can't shake a nagging feeling that he knows more than he's letting on. No to ono, to určitě. Tak proč by asi nechtěla, aby se objevil ten lék nesmrtelnosti, že? Nechci vyrobit pasti, nechci. Tady to vyrobí si vysoce ničivou munici do pistole, která proti smrtelný účinek při rázu expanduje. OK. Co pak máme tady? Množství věcí, které můžeme sebrat. Dobře. Zvířecí instinky, blablabla, to mě nikdy nebavilo. Máme tady něco novýho? Dobře, tak mě zajímá tady to, když je hlava nepřítele, objeví se indikátor zasáhnutí hlavy. To mě docela zajímalo, ale se série zase důhlavtichých zabití blablabla, sudy získáš bonusové XP. To mě zajímá, protože většinou dávám za sebou headshoty, tak to bude aspoň sranda. Tak, zbraně, můžeme tady něco vylepšit, něco uloku. Ní, pořád nic. Zpětný ráz, blablabla. Poškození, kadence, rychlost nabíjení, kapacita munice. Dáme to třeba, ať něco máme. Tak a já teď přemýšlím, jestli dál pokračovat. Asi ne. Můžeme se tady odsud přemístit. Dovednosti, rychlý přesun. OK, to by šlo. Takže já to tady ukončím. Jo, to bude nejlepší. Já teda doufám, že se vám tak ten díl líbil, bylo to po kratší době zase díl, takže to máte takový rychlejší, protože Lara mě dost baví a chtěla bych ji dotočit, chtěla bych znát celou tu hru, aby jsme se mohli vrhnout na Shadow of the Tomb Raider, což je nejnovější Lara a ta mě mega moc zajímá, ale nejdřív chci dohrát tohleto, takže tak. Já doufám, že vás tady ten díl bavil a určitě budeme pokračovat, takže pokud vás to bavilo, můžete se kouknout na další díl. Já se tady se vám na to učím a čus!